Ρέντζινε το βίντεο που το πάω.
Dělej, chceš tyšky, pojď. Máš je tam. Ježiši mladé. Já potřebuji stíhačky. Ty vole, já to nestíhu, tam odběral kudlu. Nestal kudlu. To čo bolo? Vystrelám si celú muníciu, ty chlapi. OK, je to čisto. Koľko si ich dal? Ultra kill máš. Máš ultra kill. Ja mi ma nepíši. Jaký kasílek. Ti boli moji. Kde si? Let's go.